pondělí 8. listopadu odpoledne na pařížském letišti Le Bourget nastoupilo do malého beachcraftu společnosti Merkur 6 československých hokejistů. 5 mistrů světa z roku 1947, 6 hráčů patřících k naprosté evropské extratřídě. Byli to Ladislav Troják, Vilibald Šťovík, Zdeněk Jarkovský, Zdeněk Švarc, Miloslav Pokorný a Karel Stibor. Odstartovali k letu přes kanál, ale do Londýna ani toho dne, ani nikdy potom nedoletěli. Československý hokej před druhou světovou válkou patřil už dlouho k takový evropský extratřídě a vyrostla taková plejáda skvělých hráčů, kteří od žákovských let už byli v pravidelném tréninku na umělém ledě. Takže bez ohledu na tu absolutní mezinárodní izolaci za války, kdy hráli jenom tady mezi sebou, najednou po válce tu byl vynikající reprezentační tým, který hned v roce 1947 na prvním poválečném mistrovství světa hraným v Praze shodou okolností, se stal světovým šampionem. Mohu vám říct, že tehdy národ žil hokejem. To bylo alfa omega všeho. Já pamatuju ty obrovské návštěvy na té Štvanici. Rok 47 mistři světa, rok 48 skoro mistři olympijských her, že? A mohu vám říct, že návrat zpátky do vlasti, no to bylo triumfální národ. Národ žil hokejem. Naši prohráli se Švédy a zdálo se být po zlaté vidině. Jenže pak Švédy porazili Rakušané a když naši nastřídali Američanům 6 branek, stalo se Československo poprvé mistrem světa. My jsme každým rokem cestovali jako mužstvo do různých států, ať už to bylo Rakousko, Švýcarsko, Švédsko. Když měli o nás zájem v každém státě. My jsme každým rokem nakreslili do Anglie na Ehrnu v pohár. Původní plán toho zájezdu byl takový. Mělo se odletět z Prahy v pátek, to bylo 5. listopadu 1948. V sobotu se měl hrát pařížský zápas. V neděli přelet přes La Manche do Londýna a v pondělí první zápas plánovaného anglického turné. Jenže od první chvíle bylo všechno úplně jinak. Tebe ten zájezd do Paříže, ten byl zbabranej už tady od samého začátku. A byly potíže s pasama. V sobotu dopoledne ještě nebyly všechny pasy hotové a v sobotu večer už se mělo hrát v Paříži. Režim, bylo to nedlouho, pár měsíců po únoru 1948, zřejmě do poslední chvíle nikterak vážně nepočítal s tím, že by ten zájezd na západ povolil. Dokonce se zvažovalo, že se nepoletí nikam, ale prostě bylo nepředstavitelné odříct Paříži, že tam to národní mužstvo přijede. Tam byla vyprodaná hala, samozřejmě obrovská atmosféra kolem toho zápasu mnoho dní předem. Takže zoufale hledali možnosti, jak odletět. A já jsem bohužel, nebo zaplať pánbu, jsem mezi nima nebyl, mezi těma hokejistama, který jeli na ten zájezd, protože já a Trousílek jsme nedostali pasy vůbec. Čili kdybych dostal ten pas tak pozdě, tak jsem taky neměl třeba vízum a mohl jsem být mezi těma 6, který na cestě z Paříže do Londýna spadli do kanálu. Dva lidé museli zůstat v Praze a v Praze musela zůstat i řada zavazadel, protože to letadlo bylo prostě i co do zavazadel naloženo až po střechu. Tehdy se novým koučem mužstva stal Antonín Vodička. Ten mi vyprávěl, že když už bylo v Ruzině v odbavovací hale vše vyřízeno, tak mu ten pracovník aerolinii, který to všechno měl pod palcem, mu říkal, tak vidíte, pane Vodičko, takový to byl nervák. Takové s tím byly štrapáce, ale letíte ty dva za váma, taky spolehlivě dopravíme, všechno bude v pořádku. A pan Vodička mi říkal, já jsem mu tenkrát řekl, já vám nevím, je kolem toho zájezdu už toho bylo tolik, že já, mě vám sedí nějak za krkem, že se ještě něco semele. A říkal, že pak ještě i v té Paříži neustále tenhle pocit měl. My jsme odletěli,
připravili jsme se, odehráli jsme to utkání v tom Palais de Sport. Vyhráli jsme tehdy. No a vím, že ten program byl takový, že v neděli mělo být volno, měli jsme si prohlídnout Paříž, večer jsme se měli podívat do Folie Berger. No a mělo se odlítat až pondělí ráno do Londýna. Předpolednem nás najednou všechny zbudili a řekli, že bohužel, že máme špatné letenky, že musíme odletět v neděli odpoledne. Celku by se s tím snadno smířili, ale dva lidé byli ještě v Praze a měli přiletět do Paříže až ve chvíli, kdy oni už měli být ve vzduchu nebo dokonce v Londýně. A čtyři hráči stále ještě neměli britská vstupní víza a mohli si je zařídit až v pondělí dopoledne. No, tím to pro nás skončilo. Já jenom pamatuju na historku, že jsem přemlouval Mílu Pokornýho, který vypadal jako obličejově jako já a všechno, že si vyměníme pas a že já poletím na jeho pas a na můj. Augustin Bubník měl v Paříži slečnu, emigrovala s rodiči, bylo to v roce 1948. Samozřejmě snil o tom, že se s ní v Paříži uvidí, aspoň na chvilku. No a když se dozvěděl, že prakticky po snídani mají cestovat dál do Londýna, tak byl za svým kamarádem už od žákovského mužstva Mílou Pokorným. Říkal mu: Mílo, prosím tě, pojď si to vyměnit. Vždyť víš, že já tu potřebuju zůstat. On by si to s ním asi bez problému vyměnil, ale šlo tam o ta čtyři víza. Nastoupilo zase jedno to kdyby. Ta výměna nebyla možná. No takže vlastně jsme to nevyměnili. Možná, když jsme to vyměnili, tak jsem tady nebyl. Pondělí 8. listopadu většina týmu už byla v Londýně, 6 hráčů mělo odletět za ostatními. Odlet byl původně stanoven na 14 hodin a 30 minut. Letět se nakonec mělo nikoli linkovým letadlem, jak bylo přislíbeno, ale malým beechcraftem soukromé společnosti Mercury. Jinak se zdálo všechno v pořádku. Letadlo sice bylo naloženo až na maximum, 6 cestujícími a zavazadly, ale pilotem byl uznávaný francouzský sportovní letec a ostatně jeden z hrdinů leteckých francouzského odboje za druhé světové války, René de Narbonne, a velice zkušený byl i navigátor letadla, druhý muž posádky. Jenomže odlet se zdržel o celé 2 hodiny při vážení zavazadel. Nakonec odletěli v 16 hodin a 28 minut odletěli z Paříže. Londýně ráno jsme odjeli na trénink, jak vidíte tady tu fotografii těch pozůstalců, který jsme tam byli, no a trénovali jsme, no a naše vedení čekalo odpoledne na přílet letadla, jenomže když se vrátili z letiště, tak byla v Londýně obrovská mlha, to pamatuju, jak dneska to nebylo vidět na 10 metrů. No a když se vrátili, tak řekli, že bohužel žádný letadlo nepřiletělo, že všechny lety jsou zrušený. No a my jsme odjeli na utkání do haly Wembley. Letadlo letělo stříc stále houstnoucí mlze od kanálu La Manche, k večeru velice silně houstla. Dokonce jednu chvíli v tom spojení s letištěm posádka uvažovala o možnosti, že se vrátí do Paříže, že se raději o ten let přes La Manche vůbec nepokusí. Nicméně v letu pokračovala. Pro nás to bylo stále čekání na ty hráče, který by měli každou chvíli přijet z toho letiště. V 17 hodin a 39 minut, to znamená po hodině a několika minutách letu, se ozvala naposled z prostoru stále ještě nad francouzským územím, ale silně odbočeném od obvyklého letového koridoru na Londýn. To by snad nasvědčovalo tomu, že snad opravdu uvažovali o takovém oblouku naspátek na Paříž, ale to už se nikdy nedozvíme. V té chvíli se letadlo ozvalo naposled. Tu
nastoupili jsme do toho utkání v té sestavě 8 hráčů, no proti nám nastoupili Angličani, kterých bylo 14 nebo 15, odehráli jsme první třetinu a najednou jsme viděli, že ty hráči, kteří seděli na té lavičce u nich, že jsou zakrytý dekama a nehrajou, že proti nám hraje taky jenom 8 hráčů, tolik, co bylo nás. Až teprve, když jsme přišli po druhé třetině do kabiny, tak nám řekli, že letadlo je nezvěstný, že se neví, jako, kdy ty hráči přiletí, tudíž že jako gentlemanství proti nám taky staví jenom tolik hráčů, co hrajeme my. Teprve po utkání, když skončilo, my jsme vyhráli 4-3 Československo, Anglie, tak teprve, když jsme přišli do kabiny, přišel jeden z vedoucích a řekl, že to letadlo je nezvěstný, že odletěli, ale neví se, kde je. No v ten okamžik v těch hráčích nastal obrovský takový šok, bych řekl, kdy jsme nevěděli, jestli spadli, nespadli, jestli žijí, nežijí. Rádiem to hlásili, že se ztratilo to letadlo, který vezlo těch 6 hráčů z Paříže do Londýna. Všecky jsem si představil, který tam byli. A můžu říct, že když jsem se to poprvé dozvěděl, takže se vyplakal. V tu chvíli mě běželo v hlavě, že jsem mohl být mezi nima. V tom hotelu jsme vlastně nespali až do rána, no a dopoledne už nám vypravili letadlo a vlastně jsme hned letěli zpátky. No, můžu vám říct, že jsme všichni, byla mlha, jako to nebylo vidět vůbec, že jsme všichni seděli u těch okýnek a koukali těma okamolu, jestli někde v tom moři neuvidíme někde nějaký zbytek něčeho, nebo to, no, bylo to hrozný. A že tehdy bych řekl, ta vláda nebo to vedení a vůbec i vedení toho hokejového svazu vůbec se o ty pozůstalí nepostarali nic, že dokonce ty hráči, kteří byli tehdy na vojně, jako byl Míla Pokorný, tak ty byli prohlášeni za zběhy, že protože pořád se o nich říkalo, že to letadlo nespadlo, ale že s nima uletěli někde do Španělska, že žijou někde v emigraci a že hrajou. Vrak nebo části toho letadla nikdy nebyly nalezeny. Teprve po dlouhé době moře vyvrhlo ostatky dvou lidí. Jedním z nich byl prokazatelně pilot Narbon, druhý musel být některý z cestujících, ale identifikovat se ho už nikdy nepovedlo.